So many roads to go before the dawn. Just take my hand away. Poți corca. Corca. Proč ne? Hej lidi, já jsem rád, že tu nemají narváno. To není šunka z dětí, ale pro děti. Děti pro děti. A lidi, tady vítejte u tohohle vlogu z akvaparku a tady jsou tyhle šulíni. Tady všichni tyhle cty. Já se toho strašně bojím. Všechny tyhle utopíme. Je to pohoda. Akvapark Logic numero 1. Vítejte Aquapalas. Palas. Je to pohoda utopit ryčího. Jmenuje se tam? Je tam. Kdo se chce tady přebalit? Pojďte někdo. Vzal jsem si sebou do akváče plavky, ručník a vzal jsem si do akváče dětský sprchový gel. Protože mám citlivou pleť a doufám, že dětský sprchový gel je dělaný z dětí. To by bylo fajn, protože děti jsou citliví jak já. Tady je tak dobrá zmrzlina, diváci, dejte si taky. Dobrý, že jo? Dobrou chuť. Záratí, brzdo. Děláš si brdel. Co je? Do akvaparku je zakázaný si užívat, ale my si stejně užíváme! My jsme takový rebelové! To není ani možný! Prostě tady se nesmí skákat do vody a my to porušujeme! My budeme sedět, kluci! My budeme sedět normálně do basy! Budeme pak muset kouřit pustý čuráky! A nebude to příjemný, protože jsme skákali salta a v akvaparku! A je to prdeli!
věřím vám, že byste chtěli ochutnat i pivko, když už jste prostě ochutnali zmrzlinu, tak vám dám pívečko. Pivotisná kamera. Sauna byla úplně úžasná. Bohužel se tam nedalo vůbec natáčet, protože jsou tam nahý lidi. Včetně nás. Včetně nás. My jsme byli úplně nejvíc nahý a odvařený. A nejlepší byl asi studený bazén. Kokot. Studený bazén byl boží. Prostě po horký sauně 90 stupňový skočit do ledového bazénu. Lidičky, odcházíme z akvaparku, mega moc jsme si to dneska užili všichni, to je úplně dead, já jsem teda hodně vyčerpaný, doufám, že se vám tohle z toho videjko líbilo. A... Takový jste střední nakonec videjka. Lidi, doufám, že se vám tohle videjko líbilo. Pokud ano, tak dejte lajčík, nezapomeňte na to. Pokud byste chtěli víc zážitkových videí, stačí napsat dolů do komentů. A Vojto! No, já se s váma loučím, pozdravujte mámu a čau. Au, au, au. The things will make a stay lost in time. I wake up every day to see a smile. And I put it all